A já jsem Maky a vítám se u dalšího videa z praček. Hezky jsem si četla vaše komentáře a měla jsem tam pár závisláků, to jsem tak četla. A znám i jednoho závisláka, to je úplně jako čučím. Musím se nechat, že to je taková oddechovka, no. Ale co jste mi radili, tak je samozřejmě koupit jakoby víc praček. Já jsem zatím jako párkrát jsem hrála, můžete se všimnout, už mám i tuhletu donutovou a hezky modrou. Samozřejmě, co bych určitě chtěla, tak si pořídit lepší košík. Sice obsali jste mi, že nemusím klikat na ty věci, ale že tady mám ten magnet. Ale když chodíte s tím košíkem, nebudu klikat, jo. Tak čumte, kolik toho já seberu, jo, prostě úplně jakoby minimum, tím klikáním je to mnohem rychlejší, proto klikám, protože tady nebudu až do půlnoci, jo, chápeme se. Já teda pustím nějakou pračku, vezmu si jich jenom 9, teda 19, abych měla 10 a 9, a jdu se podívat, kolik stojí lepší košík, protože samozřejmě bych chtěla lepší košík, sice těch 20 je fajn, jo, a prý přes auta taky můžu, dobrý, ok, to jsem ráda, lepší košík prostě bude lepší. Samozřejmě nevím, kolik stojí, protože jsem se na něj jakoby sama nekoukala. 2,5, 7,5, 20. Tady můžu mít 30, 1,5, 1 sekunda. Řekla bych, že zatím za těch 7,5 tisíc mi bude stačit. A samozřejmě bych chtěla lepší pračky, samozřejmě. Ale zatím si postačím s těma letěma. Jinak pár komentářů jsem tam viděla, že se můžu dávat pračky na sebe. Hovno, fakt, že jo, pardon, ale já jsem s tomu Svendou jakoby nechtěla věřit, že to opravdu jde dát na sebe a tady týpka, týpek, nevím, kdo to je, tak tady mají fakt pračky na sobě, hustý. Víte, to jsem nechtěla věřit, ale fakt to jde. Jo, já bych mohla dát těch 7 ještě jednu a vyndám pračku. Momentálně Venda mi nechtěl, že ho věřit, tak samozřejmě se připojuje a že to chce vidět, protože je to fakt hustý. Já bych určitě chtěla si pořídit, sakra, mám plno. Já tady mám hodně, tohle dávám pryč, protože sorry, nebudeš mi tady sedět a sama to nemám ráda, mám tady jako dost praček a když se to teda dám takhle, ne, tak se mi to jenom vymění, takže tím pádem oni už musí mít něco jako special. No nic, já jsem tam asi víc praček, nebo o tu jednu, jo, o tu jednu jenom, protože minule, když jsem tady měla ty pračky úplně jakoby všude, tak jsem to, budíš, stíhala, protože jsem měla jakoby malou kapacitu jak pračky, tak i zároveň toho košíku, ale myslím si, že teďka už bych to nestíhala. Což nevím, do těch 30, ok, ještě 3 a můžu dát teda celou, všechny 4 pračky, což je jako dobrý. Naraz to teoreticky taky skoro seberu, což je fajn, ale zase teďka tady budu čekat, jak ten ocete, že možná si ty pračky sem dám. Samozřejmě budu mít víc peněz, což mě se bude hodit, a budu mít krásnou celou řadu. Samozřejmě chci si kupovat pračky, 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 takže jdu klikat, jak ten maghor, víte proč už hezky, a jo, sakra. A aspoň jednu naplním a jedna se mi dodělá. Tady ještě na tyhle ty počkám. Uvidíme, kolik teda koupíme, teda prodáme. 580, no mohlo by to být jako žavější, no. Co si bude, mohlo by to být lepší, s tím nic neudělám. Klikám jak o život. Párkrát se mi stalo, když jsem to teďka hrála někdy, že to bylo úplně vybrakovaný a nebylo tady prádlo. Nebylo tady prádlo. Asi bych naplnila ty pračky a zkusila si koupit, mám sice 6800, řekněme, mám, tak bych si chtěla pořídit lepší prádlo, nebo lepší prádlo, lepší pračku. Tady to hezky doplníme, 9, jo, hezky se doplní, tyhle ty dvě už vezmu, prodám a jdu se podívat. Protože, sice jo, je to fajn, že mám hodně praček, ale moc mi nevydělávají, že jo. A tady jde hlavně o to vydělávání, takže si jdu pořídit nějakou lepší opět pračku. Já mám vlastně nejlepší pračku za 5100, což není tolik. Takže bych si ji asi koupila znova, ať mám dvě. Mám jich 10 a pak si našetřím ještě na další. Jednu teda teďka dáme pryč, nějakou, která je jako taková nic moc, bych řekla. Takže jednu dáme pryč, jo, já jsem tady. A hezky ji dáme mimo, počka, teďka to edit, tuhle tu dám pryč.
A dám tam tuhletu. Jo, krása, myslím si, že dobrý. Jo, asi by se mi líbilo, kdybych měla všechny tyhle ty růžový, ty by byly fakt krásný. Takže teďka to opět naplním a zkusím si našetřit opět těch 5000. Tohleto prádlo, tohle čupka jedna. Pardon. A našetříme opět těch 5000. Jdu si pořídit teda další tu pračku za těch 5100, ať máme krásný donuty úplně všude. Samozřejmě jo, mohla bych šetřit teda jako na ty lepší a tak, ale radši si koupím po těch desítkách, líp se to bude naplňovat, když mám jakoby teďka vlastně tři pračky, to mi vyjde přesně na těch 30 do košíku, takže to je pecka, teďka skákat nebudu, je to teda divný, takže to je fajn, že to teďka hezky budu mít naplněný tyhle ty krásně a dáme tam krásně tuhletu. No vidíte, vypadá to na líp. Tady vezmu tohle prádlo, všechno. A vidíte, tady to něco svítí, to chci. Nebo, ne, on mi to někdo vzal, sakra, nevadí. Naplníme teda ty pračky nový krásný 3, ať máme hezky po 30. No a není to krásný, po těch desítkách je to úplně úžasný. Úplně úžasný, vidíte to tady, počkat, tohle chci a sakra, to jsem nestihla, nevadí. Je fajn, ohledně toho magnetu, je fajn tenhle ten magnet vzít a prostě budete jenom chodit, což je fajn. Ten je možná výhodnější, než když máte ten magnet tady z týhletý, z toho košíku, je to mnohem lepší. Já doplním teda tyhle ty pračky, sakra, mi to nějak nevyšlo, tak potřebuji ještě 6, vidíte tady, vezmu 6, ha, do prčic, já to zase nestihla, zase mi to někdo vzal. Od na to nemám štěstí. Vyberu tady ty 30, ty jsou úplně boží, asi si sem pak budu dávat stejně pračky za jakože za ty po těch 10, je to fakt úžasný. Ne, já to nestihla, no to je jedno, nevadí. Po těch 10 je to asi úžasný, nevím jestli to máte tak či tak jako i vy, ale myslím si, nebo pro mě to bude lepší, aspoň s tím nebude takový sraní, bych řekla. A prostě jenom desítky. No vidíte, už rovnou mám zase 5200, takže jdu si pořídit další tu pračku po těch 10, než jí hezky donuckou. Asi bych řekla, že bych u téhle těch zůstala takhle po celou dobu. A pak asi do budoucna s té za kamerou bych to samozřejmě trošku obměnila ty pračky, koupila trošku za dražší, ale nejdřív potřebuji, aby mi ty pračky vydělávaly víc. Takže takhle se to právě hodí. Že budu hezky šetřit a uvidím, dám si tak cca 5-10 minut a uvidím, co našetřím během té doby. Po případě bychom teda mohli, když něco našetřím pořádného, bych mohla koupit nějakou lepší, ale to uvidíme za chvíli. Teď já si momentálně dávám prát poslední pračku, protože jsem to teďka hezky vybrala, mám krásných 10 500, sakra, tak tohle ještě teda prodám. Nebo prodám možná, ne, to mi tolik nedá. Jdem si pořídit teda nějakou pračku, která by mohla být do sakra. Být do týhletý výše, takže třeba budu mít nějakou zase novou hezkou. Necháme se překvapit. Do 10, za 15, takže budu mít asi tyhle ty Rainbow za 11, teda 40 sekund, 55krát, tohle 40, to je celkem dost, ale za těch 15, tohle fakt boží. Tohle je hodně drahá. Ty kráso, teďka mě úplně jakože láká si tohleto teda pořídit za těch, za tohleto, anebo si pořídit tyhle ty dvě. A možná koupím tyhle ty dvě. Možná koupuju tyhle ty dvě, protože se mi to možná vyplatí víc. No, nevím. To bych musela počítat, co se mi nechce. Ale když budu mít teda tyhle ty dvě, tak tuhle tu dám už pryč, tu tam už nechci. A pomalu dám pak pryč i tuhletu. Takže máme krásně skoro celou řadu těchto těch krasotinek. Jsou fakt krásný. Teďka je dobrý, že to mi vychází vlastně po 20 naraz. A teda tahleta je taková jako plonková navíc. Takže to vidím, takže asi ji dáme pryč. A budeme dávat teda dvě pračky. Nebo dva košíky po 30, takhle si necháme zkoušet tu džuznu a jdem to vyprat. A trošku mě zajímá, kolik samozřejmě budu vydělávat. Je, to jsem nechtěla. Ok, ještě jedno teda prádlo, dáme
první pračku. Sice jo, pere se to dlouho, ale ty pozdní nebo ty pak potom vlastně, co tam jsou, tak ty perou taky dlouho, takže mi to vůbec jako nevadí. Takže hezky 30, klikám o 106 a jdu si to naprat. Jdu si to naprat, vypadá to fakt hezky, vypadá to krásně, ještě takhle ty dvě, a to by mi pak zase nedávalo do počtu, což je jako škoda. Sice jo, přemýšlím, že bych si teda mohla podívat, kouknem se, nebudem to kupovat samozřejmě, ale jdu se podívat ohledně košíků, kolikátky tam pak jsou, jestli to je po 5 nebo po 10, furt se to zvyšuje, to uvidíme. Takže já mám tenhle ten, to je po 30, po 35, takže já rovnou budu koukat na tenhle ten zelený za 50 000. Pokud na něj někdy budu mít. Takže vždycky budu koukat na tyhle ty desítky, po případě pak asi bude za, ty bogo, 75, 250, ježiš, má 1 bilion. No to nevím, jestli vůbec někdy budu mít. To by musel být fakt mega velký zázrak, anebo by se mi museli rozbít pračky a někdo mě založit. Nebo ta pračka přes tu noc by se mohla jako zmutovat a mohla by být jako extra super pračka, která by mi dávala prostě úplně wow prachy. No nic. Vypadá to, že vyděláváme cca přes něco málo ke 3 000, řekněme 2,5. 2,5 000, což je fajn. Já si myslím, že bych to tady mohla ukončit, protože tady zase budu sedět takových 10 minut, abych mohla něco pak mluvit, protože znáte to, když furt čekáte vlastně, než se vám něco udělá, tak já nevím, o čem mluvit, nebo jako chápeme se. Koloběžku, udělej si krásně fotečku. Budu se snažit do příště si fakt hodně našetřit peněz. Budu se snažit, neříkám, že to udělám, ale budu se snažit. Uvidíme. My se uvidíme dalšího dílu, uvidíme. Ale určitě videjka. Popřípadě, pokud byste našli nějaký dobrý simulátor, jako je tohle ten, tak určitě mi to napište do komentářů. Mějte se krásně a někdy příště, takže čus.